Dneska bychom vás s mateří Douškou a Sluníčkem rádi pozvali na Bezva školu čar a kouzel v rámci 64. ročníku Zlín Film Festivalu. Tak pojďte se mnou, pojďme se podívat, co jsme si pro vás připravili. Wow. Já si tady, kluci a holky u Teresky, nechám vystavit startovní kartu. Koukejte. Kouzelnická třída, to si nesmím nechat ujít. Honem! No a je to! Čarovná úkolovka. Prosím, této kouzelnice, co mě tady čeká za úkol? Musíte nám najít cestu domů. Já jsem v cíli, super! Díky, kamarádko! Mám další úkol, yes! Kouzelné ručičky. Budeme vyrábět opravdický čarodějnický klobouk. Tada! A teď nás čeká magická fotobudka. A je tam, jo! To mám kouzelnou památku, heč. A došlo na nejhorší. Kluci a holky, je tady čaroběh. Copak já můžu běhat, ale zkusím to teda. Mám splněných všech pět úkolů, tak se jdeme podívat, co dostanu za výhru. Pojďme. Tady získáme v cíli odměnu. Já jsem splnil všech pět úkolů. Já se podívám, Jiříčku. Koukejte. A samozřejmě to není všechno. Poslední odměna je tady. Já si jdu vybrat ten nejbáječnější časopis Mateří Doušku. A pokud se stejně kouzelník nedívá, tak já si vezmu ještě jednu. A vezmu si ještě jednu, ale pšš.